Možná se vám to nezdá, ale nacházíme se v loděnici vodních slalomářů. No, takže tady nemůže stát nikdo jiný než Štěpánka Hilgertová. Dobrý den, Štěpánko. Dobrý den. Než se dostaneme k té infrasauně, tak se vás musím zeptat, jak vlastně vypadá váš trénink? Tak náš trénink vypadá podle toho, jaké je roční období zrovna, takže to začíná na podzim takovým všeobecnějším tréninkem, který zahrnuje i doplňkové sporty, běhání, posilování, plavání a podobně. Pak je tam potřeba zařazovat čím dál víc vody a čím dál víc speciálního tréninku mezi brankami a na jaře začíná závodní sezóna, která vlastně probíhá přes celé léto zase až do toho podzimu. Voda asi nebývá teplá nebo úplně ji nevohřívají, že jo, povodí. To znamená, ta sauna v tom vašem tréninku hraje nějakou roli? Tak určitě regenerace obecně je důležitá po tréninku a pro nás právě v souvislosti s tím, že trénujeme v zimě, tak jsou to především tepelné procedury, to znamená sauna. Vracíme se zmrzlí z vody, protože skutečně je potřeba nejvíc toho najezdit v době, kdy se teploty pohybují jenom lehce nad nulou a teplotu vody jsme neměřili, ale o moc víc to nebude. Takže to prohřátí pro stuhlé a unavené svaly vlastně to první a to nejdůležitější, co si dopřáváme. Jak často se vlastně saunujete? Úplně po každém tréninku, nebo jak to vypadá? Tak to záleží na potřebě. Já mám to štěstí, že vlastně už mnoho let máme infrasaunu tady na loděnici a od minulého roku jsem si pořídila menší kabinku i domů, takže já skutečně můžu infrasaunu využít tak, jak ji potřebuju. To znamená na krátké prohřátí třeba před tréninkem, před protahováním, když mám stuhlé svaly, tak abych je připravila vlastně na tu práci po tréninku k nastartování regenerace, nebo když tu máme masérku dvakrát do týdne, tak to je první, že nás pošle nahřát do infrasauny, aby nás vůbec dokázala namasírovat a doma si děláme takové regenerační chvilky s manželem, taky je to pohoda, protože pak už se skutečně jenom vyložíte na gauč a prostě pohodička, klid. Proč tady není třeba finská sauna? Je to jako moc složitý, nebo vidíte nějaký výhody v té infrasauně? Tak my jsme léta využívali i tu finskou saunu, ale je to samozřejmě komplikovanější, protože k ní patří rozdíl vysokých a nízkých teplot, je tam zapotřebí to ochlazování, to znamená, bylo by zapotřebí vybudovat další sprchy, bazének, odpočívárnu. Na to tady nemáme prostor, nehledě na energetickou náročnost toho, než roztopíte klasickou finskou saunu. Takže když jsme si konečně mohli dovolit něco sem do loděnice pořídit, tak to bylo období, kdy se s infrasaunami zrovna začínalo a myslím si, že to byla jasná volba a nelitujeme. Výborný. Štěpánku, moc krát vám děkuju. Já vás teda víc než symbolicky pustím k vodě. Děkuju, nashledanou. No a teď už se tady objevuje pan Šerák, zdravím vás, dobrý den. Tak teďko na rovinu, musím být vrcholový sportovec, abych to mohl využívat, hodí se to i pro nás civily? Určitě ne, infrasaunu bych opravdu doporučil každému bez rozdílu věku, protože infrasaunu dokážeme opravdu využívat jak regeneraci organismu, tak i k samotnému odpočinku, třeba po těžké fyzické práci, tak tam si opravdu to tělo zregenerujeme. Samozřejmě bylo zmíněno, sportovci to používají před tréninkem, po tréninku. Já bych prostě řekl, že tu infrasaunu může používat každý, kdo chce žít zdravě nebo kdo se chce věnovat zdravému životnímu stylu. Co hubnutí? Slyšel jsem, že se v tom hubne, což je podle mě je to pravda. Christian Andersen, je to pravda. Když se naučíte infrasaunu užívat pravidelně, tak při každém tom cyklu pak spálíte zhruba 600 až 800 kalorií. Tomu právě napomáhá to hloubkové infračervené záření, ty paprsky, které nám vlastně jdou do hloubky svalové tkáně, kde se nám také ukládá tuk a ten tuk se vlastně rozehřeje a pak společně perfektně prostě s tím potem odejde ven, což je hubnutí bez jakýchkoliv. Takže já běhám hodinu, abych spálil 900 kalorií a pak si tady sednu. No dobrý, ještě otázka, která padnout musí. Životní styl a já nevím vůbec, co jste to všechno říkal, mě nezajímá. Jo, nechci vůbec nic takového ani třeba slyšet. Jestli o ty sportovec, ale jsem slyšel. Myslím obecně. I tak mohu mít infrasaunu doma. Určitě, jak jsem říkal, infrasaunu bych doporučil každému. Každému bez ohledu věku, pohlaví, prostě pro celou rodinu, protože v infrasauna opravdu napomáhá našemu zdraví. Dokáže v ní krásně přirozeně regenerovat, relaxovat, jak říkám, opravdu každý, kdo má aspoň trošičku zájem o svoje zdraví. Dobře, pane Šeráku, moc děkuju, mějte se moc hezky. Tak, no, přátelé, co mám dělat? Tak já jdu hubnout, ne?